Čivahaj a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry LEGO Star Wars 3 The Clone Wars a my se nacházíme na rozcestí, abychom se rozhodli kam půjdeme, jestli půjdeme na Christophsis za Asajj Ventress, půjdeme na Rusan za generálem Grievousem, anebo budeme pokračovat na Geonosis za generálem hrabětem Dooku. A asi půjdeme příběhově, takže půjdeme dokončit bitvu o Geonosis, která nám prozradí něco víc o tomto sporu. Snad, nebo kde uvidíme opět v Legoporově předělaný souboj mezi hrabětem Dooku, Anakinem Skywalkerem a Obi-Wan Kenobim, na který jsme samozřejmě všichni zvyklí z epizody 2. A jak známe LEGO hry, tak to určitě bude zase strašně vtipný, strašně úderný a jak nám ukázal i minulý díl, tak by to mohlo být i mnohem krutější než v originále, tak uvidíme. Plkůn Mace Windu a Kit Pistol. A vypadá to, že si užijeme i trošku víc než jen trošku víc než jenom boj tady s tímhletím, ale užijeme si i trošku boj s hrabětem Dooku, ale užijeme si i trošičku boje v rámci klonových válek. Tak, asi musíme tady vlíst na motorku, protože tady vidím protonový torpédo. To budu muset někam určitě umístit. Destroy enemy buildings. Tak, jdeme zničit enemy buildings. Může zničit světelným mečem? Asi nemůžeme, co? Jo, můžeme. Ale trvá to strašně dlouho. Takže to bude opravdu lepší si skočit pro ty... Ah, hele, tank, výborně. Tak. Wow, musím říct, že teda... Ten tank je brutální. Nicméně je docela pěkný, že sem přidali takovýhle strategický prvek. Že to už není jenom o tom, že bojujeme prostě v různých mapách a ničíme droidy a podobně, ale že tam je skutečně i trošku té strategie. Protože ničením těch budov získáváme jistě nějaký výhody. Tady je další budova. Jen to míření, kdyby bylo trošičku jako snažší, tak by bylo lepší. Takhle se k tomu jako je asi nejlepší dostat takhle z point blank a... Tak jen tak prostě si tady projde, že jo, pohodička, snídenička. Tak. Zničili jsme jim teda jednu část jejich základny, nebo jednu část jejich bojiště. Tady mě čeká další, ale se musím teda na ní zase nějakým způsobem namířit. Protože to míření je skutečně dosti hrozný. Tak. Ale nebudu sbírat tyhle ty věcičky, protože stejně je to... Aha, dovnitř se můžu dostat pouze... pomocí našich přátel Jediů, což je dobře. Tak jen rozflákáme teda tady ten hlavní generátor čehosi. Mapa by taky slušela trošičku zapracovat, ale tak nebudeme si stěžovat. Zatím mě opravdu velmi mile překvapil fakt, že můžeme tady dělat takovýhle věci. I když by mě možná trošičku víc bavilo, kdyby udělali opravdu nějakou LEGO Star Wars jednoduchou strategickou hříčku, která by v podstatě dělala tohle samý, akorát s tím rozdílem, že byste vy rozmisťovali ty budovy, i když třeba na jasně daný, platformy, jako je tomu například v Halo Wars, tak něco podobného.
a vydat to a bylo by to podle mě úplně v pohodě. Bylo by to úplně podle mě v pohodě hra pro mladší strategii. Tak, takhle si to zaparkujeme s Kitem Fistem. On už to nějak rozfláká. No stres. Tak, Kit Fist to přišel o své vznášedlo, ale vzhledem k tomu, že jsme opravdu tady už zničili velkou větší část týhle základny, tak už je to v pohodě. Vybuchli jsme společně s tou základnou, což je super. Plo Koon! Mr. Jedi, Plo Koon. Kosí droidy po desítkách, jak se od něj sluší a patří. Tak. Tak. Tak, pojďte. Tak mohli bychom si vlíct do tanku zase a zkoušet to nějak přehrát. Jenže k čemu to, když tam prostě můžeme jako Mr. Jedi Plo Koon nastoupit společně s Mr. Windu a Kitem Fistem a rozflákat to ručo. Přece není na ten pocit něco rozflákat laserovým mečem a holýma rukama. Kdyby nám tady Clone Troopsi taky trošku pomohli a svou střelbou hezky pomohli k zničení tohohle generátoru, tak by to bylo úplně dokonalý. Výborná hra, 10 z 10 a vítězství na Geonosis je teda naše? Pravděpodobně nás bude čekat ještě, nebo čeká, nečeká nás to, čeká to cutscénu. Myslel jsem, že budeme muset sestřelit tu loď sami v nějaké minihře. Ne. Jste nečekali, že jo, gravitace, že to spadne na zem zpátky. Droidy zrovna chytnul záchvat kašlíčku. Ještěže tak. Zajímalo by mě, jestli ta postavička Plo Koona má takhle opravdu vysokou hlavu, když si koupíte nějaký to Lego. A nebo jestli to je pouze v rámci, jestli to je nějaká jako nástavec na obyčejného pajduláka nějakýho. Nicméně máme za sebou konec další úrovně. Já doufám teda, že se vám dnešní let's play líbil. Mějte se krásně, skládejte básně a nechť vás provází síla.